Tady se posaď. Začneme. Ano. Milí mladí příteli, podnik, ve kterém ses rozhodl pracovat, patří k nejmodernějším v Evropě. Ovšem, naší povinností je upozornit tě na některá úskalí tvé budoucí práce. Podíváme se na jednotlivá pracoviště. Tak. Péro. Co vidíš? Knoflíky. Ale tady, co vidíš? Ruku. Ale soustřeď se. Tady. Auta. A co ještě? Zaměstnance. Správně. Každého čtvrt roku opouští jeden z nich bránu našeho závodu v sanitním voze. A každému z nich jsem tady na té točně říkal, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Ale je to marný, je to marný, je to marný. Nedají si říct, takový chlapec po vyučení je zvyklý žít za 6-700. Přijde k nám a bere 6-7 tisíc. Co si s tím počne? Neví. Takový chlapec se z toho nutně musí zbláznit. A proto i ty si dej pozor, abys neskončil jako mnozí tvoji předchůdci na psychiatrickém oddělení docenta Chocholouška. No, podívej se. Já nevím, co s tím. Já Moment. Vážně nevím, co s tím. Já se z toho Moment. Zblázním. No, prosím. Co s tím. No, prosím. Já se z toho Tady to vidíš zblázním. Na vlastní oči. Opravdu to po celu. Psychiatrie?